Tak proběhne rybník, jo lidi. Koukejte se. Sledujte. Sledujte. Helej! Běž! Běž! Jo, jestli myslíte, že se nedělá, dělá to za 5 náplní. Běž! Počkej, ukaž mi to. To je poražka. Koukněte se na jeho boty. A koukněte se na jeho ruce. Vy ještě jednou. Nedostaneš náplně. Tady to je druhá jeho bota. Zaujímavá. Pusinku. Běž ještě. Nejdu. Tak to neudělá. Ale No. do půlky stačí na vola. Ne, doprostřed. Doprostřed běh tak jako čistecký, jo? Tam on nejčel čistický. Úsměv do kamery. Úsměv. Úsměv. Ukáž. Ty kurvička. Jo, stačí vola. Pojď. Ale nejde. Pojď, Juli. Pojď, Juli, pojď na mě. Pojď na mě. Ne, nevím. Ty zmrdí. Malý fakt. Ještě jednou dáme záběr na jeho nohy. Fuj, ukaž jeho ruce. Ty ruce, fojky. Za to si zaslouží 2 náplně ještě k tomu.